Tak dobrý den. Vážení dámy a pánové, já se jmenuji Jakub Bolek a tímto bych chtěl uvést toto video. Zítra ráno se do něj hodí až rejče domů. Teda nejdou z domova, rejče. Brácha je rozhodama. A jdou někam na víkend, neděle večer se vracej. A do té doby bude brák prázdný. Tak, já se domluvil tady s kamarádem Martinem. Předpokládáme, že tady s kamarádem Tomášem. My se budeme celou dobu nás doma vzdělávat. Tak nyní bych přidal z toho tady dvojnou číkující videu. Já bych chtěl teda říct, že já přinesu všechny materiály, co potřebujeme. A normálně klasicky sedneme si, otevřeme učebnice, probereme to, povídáme si o tom, budeme se učit celou dobu. A jako pít nebudeme samozřejmě. A žádný hůlení, nic takovýho. Já bych to teda upřesnil. Přes den. A budeme studovat materiály, večer si uděláme nějaký maso na grilu. Dáme si jedno piva. Já bych vlastně přidal tady kontrol. No ale birele, budeme se třeba celou učit. Je povoleno spát do 12. Od půl jedný se už učí. Já bych dodal, že to je prostě, to bude dobrá akce a prospěje to nám všem a budeme všechno umět. Každý si vezme jednu patro baráku, aby se mohl učit v klidu. Tomáš se bere garáž. Já si beru okna z koupelny. Kam si to obstojí? Takže je to jasný. Takže zítra přes odpoledne to ještě zůstaneme doma. Večer uděláme maso na ohýnku, v přírodě, grill. Řekne si dobrou muziku, natáhneme kabel, nepráčky, no. To buke nenatáhneme, ty vole, že spadlo a rozbil se. No to je jedno. No, já jsem nedávno, jsem šel večer v 1 hodinu v noci, hlavně patro do dolního, si lehnu. Já jsem takový počítač otevřený v náručí. Přijdu dolů. A já jsem teda šel zasnout, abych nikoho nezbudil. Otvírám dveře od pokojku. Otáčím se, že rozsvítím. A v ten moment moje nohy narazily na překážku, moji brašnu pod sebou, kterou jsem nechal odpalený, když jsem přijel z práce. Zakup jsem, spad jsem. Určitě bylo podobný. Já jsem ho rád. Naštěstí mám novej.